Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme nový DLCčko do OMSI 2. Je to Iveco Urban Way Natural Power. Takže jsou to takový jakoby inovovaný, modifikovaný nebo modernizovaný vozy CNG. A dneska si tady ukážeme 12-metrovou dvoudveřovou verzi na francouzské mapě Horizon 16. Takže jdeme na to. My si tady ten autobus teda trošku představíme, jak můžete vidět, tak se samozřejmě liší i v exteriéru. Tady máme jiný ty nádrže na to CNG, je to celkově taková novější verze. Já jsem si myslel, že to je třeba i nějaká hybridní technologie, jakože na úrovni elektrifikace, ale není to tak. Je to prostě CNG autobus. Uvnitř se toho taky pár věcí tady změnilo. Celkově ten model, 3D model toho autobusu by měl být víc propracovaný, víc kvalitní. A největší změna asi nastala právě tady v kokpitu. Vidíte, že už tady máme tu novější palubní desku, tady ty přístroje, ty budíky už jsou novější z těch modernizovaných verzí, které najdeme třeba i v Crossway. A i ta palubní deska tady doznala nějakých změn, takže to vypadá i o dost líp. Už jsem s tím autobusem tady udělal takovou malou testovací jízdu a musím říct, že ty autobusy jezdí teďka fakt hodně pěkně, řadí to pěkně, jezdí se s tím hodně plynule, takže je to super. Samozřejmě taky změna další je v zrcátkách, tento autobus nově nabízí i tyto zrcátka v podobě kamer, takže je to taky hodně cool. Jsou to standardní zrcátka, ale akorát je to taková kamerová verze, takže je to víc takový moderní. No nic, takže já tady jenom nastavím teda rychle, můžu tady nastavit linku, tak. Ligne 1, destination Voltaire. Tak, teď nám to tady nějak hraje, parahada. Tak, a my pojedeme teda linku 1. Nevím, co mě teď hraje za muziku, doufám, že to přestane, protože mě to dost štve, dobrý, parahada. Tak, my teda pojedeme linku 1 ze zastávky Capsud do zastávky Voltaire. Nevím vůbec absolutně, jak se to čte, francouzsky absolutně neumím, takže asi tak. Mapka by neměla být úplně špatná, ale není to zase nějaká úplně nejkvalitnější mapa. Přemýšlel jsem, na jakou mapku to vzít, ale samozřejmě francouzská mapa, francouzský autobus, asi každý víme, kam mířím. Takže je to taková dobrá kombinace. Teď se ještě dívám, co je tady třeba novýho. Zvuky jsou celkově taky docela jiný, jsou takový aktualizovaný, takže to vypadá docela pěkně. Tak, my už máme teda čas odjezdu, takže můžeme nastartovat. Nově ten autobus teda už nemá problém s nastartováním. Dřív u té CNG verze konkrétně jste museli dlouho držet to tlačítko. Teďka to stačí jenom zmáčknout a nastartuje to samo, takže je to parádní. Tak, můžete slyšet i nový zvuky motoru. Ty zvuky jsou za mě jako hodně příjemný. Tak, já i zařadím. A otevřu teda přední dveře, aby mohli cestující nastoupit samozřejmě. Určitě nemám správný repaint na tento autobus, nebo k téhle mapce teda, ale řekl jsem si, že to vůbec nevadí, hlavně, že to je francouzský repaint a tento repaint, kdybyste ho chtěli stáhnout, tak samozřejmě je dostupný už v základním balíčku tady toho autobusu. Tak, 12.08 je aktuální čas, pokud se nemýlím, takže můžeme v klidu odjíždět. Já se ještě podívám, dobrý, tady máme 12.08, takže můžeme fakt odjíždět. Já si možná takhle ten pohled maličko přiblížím, ale ne, já ho nechám tak, jak je. Tak, zařazený máme, ještě by to chtělo teda akorát tady navigaci, protože samozřejmě tu mapku jedu fakt úplně poprvé, takže to bude dneska premiéra všemi směry. Ty zvuky jsou celkem příjemný, nevím, jestli jsou reální, protože já jsem s žádným tímto autobusem, který je už z té nové série Natural Power nejel. A teď se jenom dívám, jo, my jedeme tady doprava, takže paráda. Takže nevím, jestli ty zvuky jsou úplně reální, ale musím říct, že se mi jako ty zvuky docela líbí. Nejsou nějak katastrofální. Jsou i docela příjemný, bych řekl. Oh, já jsem tady nedal přednost, sorry.
tady nám jede hasičský auto. My jedeme tady druhým výjezdem. Arrêt, allée du commerce. Doufám, že mapka bude fungovat tak, jak má. Bylo docela složitý ho nainstalovat, nebo teda složitý. Já musím, jo, dobrý. A doufám, že oni ti hasiči jedou asi za náma. Já se podívám. No jasně. Přemýšlím, jak je pustit, no tak oni totiž nepředjedou, takže já dám výstražný blinkry a asi je prostě pustím takhle, že uhnu do protisměru. Tak dobrý, předjedou mě, to je paráda, aspoň nám tady nebudou dělat zbytečný hluk. Tak, o čem jsem mluvil? Tenhle autobus má nějaký novinky, je to například automatická zastávková brzda a tím pádem i uvolnění dveří, takže když přijedete na nějakou zastávku nebo na křižovatku, tak stačí pouze trošičku díl podržet normální brzdu, pedál brzdy a autobus si sám zabrzdí. To je za mě docela dost pěkná funkce, není to vůbec jako špatný, teď jsem to taky využil, takže v pořádku. Jo, takže teď ještě jednou ukážu, přijíždím do zastávky, plynule brzdím. Tak, podržím, automaticky se mě aktivuje právě ta zastávková brzda, takže úplně parádně to funguje. Ty kamery ve formě zrcátek fungují relativně dobře, jediný problém mám s pravým zrcátkem, který tady v tomhle základním pohledu, jak se díváte, tak se vlastně neaktualizuje ten obraz. Jo, až se vy vlastně nahnete zase doprava, nebo podíváte se pohledem doprava, tak zjistíte, že se vám to zrcátko teda už zaktualizuje. Jo, jak vidíte, teď je pořád seklý to zrcátko, jakmile se podívám doprava, tak se zase zaktualizuje ten obraz toho zrcátka. Ono by to jako normálně nevadilo, ale když jsou ty kamery udělané tak, že krásně takhle na jednom pohledu vidíte obě dvě strany autobusu, tak je prostě škoda, že se to zrcátko neaktualizuje. Přitom si myslím, že by to nebyl až takový problém to udělat, protože to spodní malý boční zrcátko se v pohodě aktualizuje, jak vidíte, jo? Takže to je taková chybka, ale myslím si, že třeba nějaký lehčí update tady tohohle autobusu by to jako dokázal opravit, že to není asi nic těžkýho. Ligne 1, destination Voltaire, arrêt boulevard du Front. Tak. Vůbec nevím, co jako mluví, ale to asi nebudem řešit. Fakt doufám, že tady ta mapka bude aspoň trošku pěkná. Teď musím říct, že tady nějaká ta komerční zóna, která tady je, ze které jsme startovali, tak se mně až tak nelíbí. Jo, někdo chce asi vystoupit. Ty zadní dveře jsou tady samozřejmě taky udělané jako u staršího Urbanwaye na poptávku, ale tím, že tady máme jenom dvoje dveře, tak jsem si řekl, že ty dveře budu ovládat manuálně, když můžu. Jak vidíte, tak ta převodovka jako funguje za mě fakt jako hodně dobře. Při rozjezdu teda na tu jedničku, tak mám takový pocit, jak kdyby to trošku trvalo, než ta spojka pořádně zabere, takže to jede tak nejdřív tak jakoby pomalu se to rozjíždí a pak najednou to kopne. Ale není to nic hroznýho, ještě je to tak jako na hraně. A potom řazení prostě v průběhu jízdy za mě jako bude bez problému. Co si tak pamatuju, tak samozřejmě ty Urbanwaye předtím, ty starší, měli nějaký trošku problémy občas s tím řazením a tady se zdá, že to je víceméně opravený, že to je v pořádku a jako líbí se mně to. Palubní deska, jak jsem už říkal, vypadá strašně pěkně, je to velký pokrok oproti těm starším modelům. Takže já jsem úplně spokojený. Je vidět, že Nero si na tom modelu fakt jako zapracoval. Nedokážu teda takhle teď posoudit, jestli ten
model i toho exteriéru je přepracovaný nebo ne. Jo, ale psalo se tam v nějakým tom popisku toho addonu, že ten model přepracovaný byl, takže budeme tomu věřit. Samozřejmě vychází to jako zvlášť addon, což teda si od vás vyžádá dalších 18 euro na Steamu. Je to diskutabilní, jestli vám to za to stojí nebo ne, to si musíte zhodnotit nějak tak sami. Je škoda, že to nepřišlo jakoby takovej dodatečný update, taková aktualizace toho staršího addonu. To je trošku škoda. Je to takový ždímání peněz, ale pokud ten model chcete, a za mě teda je to fakt jako pěkný model, tady ten novej, moc českých nějakých reálných nátěrů asi na to neuděláte, protože asi neznám žádného dopravce, který by tady ty Urbanway Natural Power, ty nový, takhle provozoval. Ale třeba se mýlím. A tady v tomhle peku dostanete vlastně 4 autobusy, nebo 4 verze. Máte tady 12-metrový a 18-metrový verze. S tím, že 12-metrová může být jak ve dvoudveřové konfiguraci, tak ve třídveřové. A ta kloubová 18-metrová verze může být jak ve třídveřové, tak ve čtyřdveřové konfiguraci. Jo, takže dostáváte 4 různé verze a ty autobusy se fakt jenom de facto liší v počtu dveřích a v té délce, jo, když beru 12 metr, 18 metr. Žádný jiný rozdíl tam asi určitě není. Je tady docela dost velká možnost konfigurace, můžete mít samozřejmě i standardní zrcátka, to si potom děláte, to si potom volíte při tvorbě nějakého repaintu pomocí setvarů. Tak to jde nakonfigurovat. Takže třeba ty zrcátka, klimatizace, typ dveří a tak dále. Takový ty podobné věci, na které jsme prostě zvyklí z toho staršího peku. Tak, my jedeme teda rovně. Máme tady 30. Já jsem tady tu mapku poprvé viděl u Marviho na videu. A tenkrát on vlastně tady na téhle mapce představoval Urbanwaye ty starý, když vyšly. Jo, ono to má i 7. rychlostní stupeň. Aha. Ono to totiž řadí jako tak, teď mám zařazenou 5, to jsem tam ještě teda nikdy neměl. Ono totiž při normální jízdě zařadí 1, samozřejmě na rozjezd. Potom to tam hodí 2, pak rovnou 4 a 6. Jo. A já jsem si říkal, jestli je to tak schválně a prostě jiný rychlosti to neřadí, ale teď vidím, že to tady řadí jiný rychlosti, takže to je paráda. Už jsem se bál, že to je teda tak blbě udělaný. A naštěstí není, tak to je super. A jak jsem viděl, tak to tam zařadilo i 7. Ty rychlosti jinak vidíte tady. Tady na tom displeju, já se dám rozjedu, tady vpravo, jak je tam teďka ta 1, tak to je samozřejmě aktuální vaše zařazená rychlost. Jak vidíte, teďka to zařadilo 2 a teď pokud se nemýlím, tak to zařadí 4. Jasně, máme 4 a teď by to tam mělo hodit rovnou 6. Jo. A už jsem tam teda viděl i 7, takže aspoň vím, že tento autobus disponuje teda 7 rychlostní převodovkou. Ligne 1, destination Voltaire, arrêt Béricou. Mapka je docela teda, ještě abych tak jako zhodnotil mapku, tak je taková prázdnější, je to taková základnější mapka a já jsem chtěl nějakou fakt dobrou francouzskou mapu. Hledal jsem docela dlouho, jediný co se mě asi nabízelo takový nejlepší, tak bylo to DLCčko Saint Servant, nevím fakt jak se to čte, to se omlouvám.
To se mě nabízalo jako nejlepší možnost, ale nechtělo se mě za to dávat dalších, nechtělo se mě za to dávat dalších 25 euro, jo, za tu mapu, to mě přijde jako zbytečnost, když tu mapku pojedu nejspíš jenom párkrát, já se většinou orientuju na ty české mapky. Takže jsem pak jako zvolil tady tuhle mapku, protože jsem mu říkal, viděl jsem u toho Marviho a docela se mě ta mapka zalíbila. Není vůbec špatná, ale působí tak jako prázdnějc, je to taková základnější mapka, není to prostě nic jako speciálního, nic jako úplně extra propracovaného. Ale myslím si, že na ukázku tady těch urbanů to úplně stačí. A jak mám takový docela oddálený ten pohled, tak se mě strašně zdá, jak kdybych jel nejvíc rychle, přitom jednu 50, což je docela ústý. Tak, tady to je doprava. Nic tady naštěstí nestojí. Tak, nikdo tady nenastupuje, ale vidím, že tady někdo chce vystupovat. A teda jako indikátor vystupování cestujících, tak tady máme pouze ten malej zelený ukazatel, což teda může být takový docela neviditelný, bych řekl. Tak, lidi nám vystoupili, tak můžeme zavírat. Jinak máme tady tlačítko na zavírání všech dveří, takže to se asi nejvíc využije u toho kloubáku třeba. Takže je jedno, jaký dveře já mám otevřený, zmačknu tady tohle tlačítko a dveře všechny se mi zavřou. Funguje to samozřejmě i na přední dveře, jo, takže otevřel jsem přední dveře manuálně, tímhle tlačítkem si je zavřu. Takže to jsem třeba u toho staršího urbanu jsem to neviděl. Tak tady mě ještě zajímá. Jo, aha, takže ono to je nějaký hybrid, protože tady mám baterii. Takže já tady mám nějakou formu prostě hybridního ústrojí asi. OK. Takže to využívá i nějakých teda baterií pro ten pohon. Tak. Tak to je docela teda cool, to jsem fakt nevěděl. Ale to já nevím, jestli je to ono, jo, ale troufám si říct, že jo, protože proč by tam byl nějaký ukazatel stavu baterie, ještě takhle velký, že jo. Ligne 1, okay. Destination, Voltaire, arrêt, Beaulieu. Tak to je cool, tak já se ještě na to teda, aha, teď se na to nepodívám, OK. Ještě si tady nějak podívám, co tady je dostupný, takže můžeme si samozřejmě asi zablokovat. Typuju, že to je pravý nebo levý křídlo předních dveří. Nějaký test. Tady si můžeme asi proklikávat to meníčko. Jo, tady. Distancion totale. Přemýšlím ale akorát, jak se v tom meníčku orientovat. Protože teď už to, jo, takhle, OK. Tak nějaký meníčko tady máme, tak to je paráda. No nic, zavřeme dveře, můžeme teda vyrážet, já se tady podívám. Máme teda 2 minutky zpoždění, pokud se nemýlím, jo, máme 2 minutky zpoždění, jo, to asi vůbec nevadí. Ale jako teď musím říct, že tady na téhle mapce, jak to funguje krásně s tím francouzským systémem a i toho hlášení, tak se tady jezdí fakt jako krásně, jo. Nic neřešíte, jenom prostě jedete dopředu, ovládáte dveře, pohodička, fakt jako dobrý. Tak, tady máme takový zpomalovací prach, tady na té křižovatce, takže samozřejmě zpomalíme. Arrêt, Provence. Tak, ještě z něho zeskočíme dolů. Tak, další zastávka.
Tak, někdo chce opět tady vystoupit, takže otevřeme oboje dveře. Tady ta malá kamerka, takhle na rohu toho autobusu se mě teda hodně líbí, musím říct, protože člověk má takhle přehled, protože přes ty přední dveře v té hlavní kameře, nebo na té hlavní kameře prostě nevidíme. Takže to se mě teda hodně líbí. Tak, teď trošku víc zatočit, ať se tady vytočím z té zastávky. Hodně kruháčů je na téhle mapě, to jsem si tak nějak tak všiml, že teda kruhových objezdů je tady fakt jako dost. Jestli mají Francouzi prostě nějakou úchylku na kruháče, to nevím. Tak, my jdeme tady doprava, nebo tady teda sjíždíme. Já počkám, až přejede tady tohle auto, ale já si myslím, že jsem ho teďka právě zablokoval, takže mu udělám nějakým způsobem prostor, tak dobrý. Tak, tady máme takhle semafor, ale musíme teďka takhle debilně semka najet. Tak, tohle je třeba fakt ta automatická brzda, je teda musím říct, že dobrá. Tady člověk, teď jsem hezky zastavil, já jsem hezky takhle prošlápl jenom brzdový pedál, krásně se mě, nevím jestli stačí podržet, já se jen podívám. Jo, tak stačí podržet, nemusí se prošlapávat, protože já si pamatuju nějaký model, myslím si, že to byl nějaký Mercedes, teď už to fakt já nepamatuju, ale pamatuju si, že nějaký autobus měl tu funkci, že jsem tu brzdu musel prošlápnout jako větším tlakem, prostě více mu musel akorát prošlápnout a aktivovala se ta brzda. Tady stačí tu brzdu podržet, jo, takže to je taky dobrý. Tak, tady máme takový náměstíčko, docela pěkný kruhový objezd tady. A je to tady docela pěkný. Tak, my jedeme tím druhým výjezdem, OK. Tak, teď ten autobus teda trošičku zaškubal, jak jsem ubral ten plyn a pak jsem ho zase přidal, takže netuším, ale jako celkově to jede pěkně, fakt jako řadí to o dost líp, než si pamatuju ty Urbany. Teď teda jsem si tady něco všiml, nevím jestli to je pravda, takže já zkusím zavřít dveře, zkusím zavřít i ty zadní a teď si manuálně tady zkusím jenom stisknout poptávku. Jo, tak poptávku poznáte i podle tady té zelené letky, já schválně teďka otevřu zadní dveře, jo, fakt. Dobře, tak to zelený světýlko, který je přímo přede mnou, tak indikuje taky právě tu poptávku. Tak, teď tomu trošku zkusím takhle šlápnout, mám nohu na podlaze. Hezky to točí až do vysokých otáček, pak to prostě řadí zase po dvou stupních. To je v pořádku, ale ten autobus docela svižnej, ještě si to tady vyzkoušíme na nějaké rovince. Uvidíme kde. Ale někde bych to chtěl vyzkoušet, samozřejmě, protože je to taky důležitý. Ligne 1, destination Voltaire, arrêt Balzan Université. Tak, tady bychom to asi mohli vyzkoušet, já se takhle najedu, ať mě nemůže nikdo, ať mě nikdo nepředjede. Tak, zadní dveře už asi můžu zavřít, zavřu i ty přední. Tak a zkusím teda tomu teď šlápnout, takhle hned ze startu. Jak se to celkově zachová, je to zařadilo tu dvojku, čtverku, hele za mě úplně bez problémů, fakt jako dobrý. Teď nám akorát teda nezahlásilo hlášení, takže doufám, že nebude nějaký problém. Tak, tady máme další takový zpomalovací práh, takže tady samozřejmě trošku s citem.
je docela ostrý, nebo celkově tady na té mapce jsou docela ostrý ty zpomalovací prahy. A teď jak kdybychom přejeli úplně do jiné mapky. Máme tady úplně jiný asfalt, jiný chodníky. Je to úplně takový jiný styl tady, celkově té mapky. A nevím, kde jsme, jestli je to zase nějaká tady firemní zóna, nebo vůbec netuším. Tak, další zpomalovák tady. Takže zase trošku opatrně. Nastupuje hodně lidí. Máme fakt hodně plný autobus, tady by se možná hodil i ten kloubák. Ale říkal jsem si, že jsem fakt ve videu ještě neměl žádnou dvoudveřovou verzi. Je pravda, že jsem ani neměl ve videu tu kloubovou třídveřovou verzi, takže třeba se na to taky někdy dostane. Tak, počkat, doufám, že je to dobře. Se jenom radši podívám, jo, dobrý. Já jsem prostě viděl šipku tady hned rovně, ale pak jsem si neuvědomil, že ten kruháč může mít samozřejmě víc výjezdů. Takže jsem si ani nečetl popisky a rovnou jsem vyjel tady, ale naštěstí to bylo dobře, takže v pohodě. Ligne 1, destination Voltaire, arrêt préfecture. Neotevřeli se mě přední dveře, OK. Jsem to asi zmáčko špatně. Jinak zase opakuju, neustále mě píšete, ptáte se, co je tady tohle celý, já vám to ukážu na kameře, co je tady tohle. Prosím vás, to je Stream Deck, jo. Přes tohle já ovládám funkce her, ale i funkce prostě počítače, dá se tam nabindovat, naprogramovat fakt jako cokoliv, dá se s tím hodně pohrát, je to multifunkční klávesnice, není to přímo k Simtu nebo přímo k OMSI, je to multifunkční klávesnice, která dokáže ovládat hodně věcí na počítači. Tyjo, zase já se musím podívat, dobrý. Jo, dokáže to ovládat fakt hodně věcí na počítači. Já, jak to využívám, tak hlavně teda na ty hry, to znamená, že jsem si tam nabindoval, aby třeba tohle tlačítko stisklo nějakou klávesu na klávesnici, na které mám právě nastavený třeba otevření předních dveří. Jo, je to úplně jednoduchý, takže jmenuje se to Elgato Stream Deck, a ne Steam Deck, pozor, Steam Deck je ta herní konzole, ale je to Stream Deck, Elgato Stream Deck. Takže na to bacha, neustále se mě na to ptáte pod skoro každým videem, píšete mi na Instagram a tak dále, je to Elgato Stream Deck, multifunkční klávesnice, takhle bych to já nazval a takhle bych to představil. Tak, my teda pokračujeme, byli jsme trošku v takovým modernějším centru, ale teďka jde i podle té architektury budov poznat, že jsme tak v takovým už jako centru toho města. Už jsou tady takový těsnější uličky celkově. Bonjour, monsieur. Tak, je tady šipka doprava, to znamená, že teda mám jet, jo, typu, že prvním výjezdem, protože ten druhej to je slepá ulic, a tady je to teda těsný. Ale přesně tady v to jsem doufal, že se dostaneme do takového fakt jako centra, takže doufám, že tady takovýma malýma uličkama teď docela jako pojedeme nějakou dobu. Tak,
Tak, tady si někdo požádal o výstup, takže samozřejmě zastavíme. Tak, vypadá to, že už to jsou všichni. Tak, opět tady nějaký zpomalovací Prahy. To nám samozřejmě vůbec nevadí a vypadá to, že budeme pokračovat tady v těch malých uličkách, takže parádička. No, tak aspoň chvilku. Ale jo, teďka se mě ta mapka jako fakt teda líbí, musím říct. Jo, ona má takový zvláštní vibe. Je to přesně takový ten vibe, který úplně nemám rád. Že ta mapka je prostě ne moc úplně krásně udělaná, je spíš tak jako základně udělaná. Ale teďka to tady... Linie 1, destination. Teďka je to tady prohozený takovým... takovým jako moderním stylem tvoření map do OMSI. A je to docela pěkný. I když tady třeba ty statický modely chodců jsou dobrý možná tak třeba někam dál do mapky, jo. Někam dál od hlavní silnice, kde vy je jako vidíte, ale nějak se na ně úplně mega nezaměřujete. Tady samozřejmě máte hned na očích a nevypadá to úplně nejlíp. Ale zase je pravda, že aspoň ta mapa není bůh ví jak náročná. Tak, my můžeme teda pokračovat. Takhle doprava, taky to tady vypadá jako docela těsná zatáčka. Takže si trošku nadjedu tady na chodník, nebo nad chodník. To už jako hned tady mám zase zastávku, tyjo, to je docela brutální. A nebo ne? Ale jo, ani se mě nestihla předělat ta zastávka. Bonjour. To je teda masakr, no. Doufám, že se to v tom počítači opraví, protože teďka... Jo, dobrý. Opravilo se to. Tak, tady počkáme, až to Porsche hezky přejede. Stejně jak tady ten nákladák. Tak, tady to vypadá na nějakou železniční stanici. Tak, jenom otázka, kam teď já jedu. Ale asi nejedeme tady na tu železniční stanici přímo dovnitř. Jo, my máme zastávku tady venku, nejspíš to vypadá, takže paráda. Arrêt, gare. Bonjour, conducteur. A je to aj docela dlouhá linka teda. Jediný co teda musím říct, takový malý problém s instalací mapy. Ono se to těžko vysvětluje, ale já normálně si stáhnete celý balíček té mapky, je tam potřeba dostahovat 3 autobusy, které jezdí jako AI doprava. Bohužel se mi teda nepodařilo sehnat autobus, teď nevím, jak je přesně ten název, Heulies, něco takového. Tak se mi nepodařilo sehnat tenhle autobus, protože ten odkaz je prostě nefunkční na to mega.nz na stažení, takže bohužel jsem ho už nikde nenašel, ten autobus. Není to ten, co je na Steamu, to byla ještě tenkrát beta verze, která byla zadarmo ke stažení. A už jsem ho teda nikde nenašel. Takže to je jedna věc, to jsem nenašel tady tento autobus. A pak je tam ještě problém v tom, že vy sice máte všechno hezky stažený. Já už tady mám konečnou, OK. No, vy máte všechno hezky stažený, nic vám nechybí, žádný objekty. Počkat, já jenom se teda podívám, kde přesně já mám tu výstupní zastávku, ale vypadá to, že asi jako tady. Jo, tady, OK. Dobrý, takže já ještě jedu dopředu. No. Nechyběly mě žádný objekty, nic, ale pak mě teda MapTools vyhodil, že mě chybí objekty, přitom tam ty objekty byly. No a problém je v tom, že prostě, že ty francouzské mapy mají samozřejmě tu
francouzskou diakritiku a akorát ta hra ji prostě neumí vzít. Takže jsem si našel takovej fix na omsi.cz nebo na omsi fóru, který vám dám teda do popisku videa, a ten fix jednoduše prostě tam jeden uživatel si dal tu práci a všechny ty soubory přejmenoval, takže vy si to teďka můžete jako balíček stáhnout a potom se vám ta mapa krásně rozjede, nic se musíte už pak dál stahovat, mapa funguje tak, jak má, takže asi tak. No nic, takže my jsme tady na konečné, byla to docela dlouhá jízda, byla to asi nějaký půl hodinka, něco takovýho. Tak, já už si teda můžu tady vypnout tu navigaci. Můžeme vyřadit, to už máme, takže zatáhnu ruční brzdu. Bacha, bez ruční brzdy, pokud se nemýlím, ano, nejde ten autobus vypnout, jo? Nejde vypnout prostě motor, takže co vy musíte udělat? Tak zatáhnout ruční brzdu, pak už vám ten autobus bude hezky chcípnout. Tak jo, takže otevřu si přední dveře, otevřu si ještě takhle tu naši schránku, kde sedíme celý den. Ještě se tady tak podíváme po tom modelu. Jo, jak vidíte tady parkovací ruční brzda. Ještě se podíváme tady na ten palubák. Fakt teda ta palubní deska celkově je fakt nádherná. To je největší změna tady tohohle modelu. A musím říct, že se mi to fakt teda líbí. Ten displej multifunkční ukazuje pěkné informace. Elektronický zrcátka, můžeme se podívat, jak to takhle vypadá, takže můžete vidět, že tady máte fyzicky na každé straně ty dvě kamerky a tady takhle uprostřed vevnitř máte vpravo to pravý zrcátko nebo ten pravý displej a levý displej máte tady takhle u toho sloupku, takže jako je to perfektní. Musím říct, že je trošku nezvyk, že sice to zrcátko není úplně tam napravo v tom pravém rohu, ale je pravda, že to dává větší smysl tady, fakt, že, takže vy potom takhle hezky sedíte za tím volantem a vidíte krásně bez nějakého otáčení hlavou, vidíte obě dvě ty strany autobusu, obě dvě zrcátka, takže to je úplně parádní. Tady máte taky nějaký panel nastavovací, nevím upřímně k čemu je, to jsem fakt nezjistil, protože tak jak v tom starém Urban Wayu, tak si tady nastavujete ty linky podle, nebo tady skrz tenhle počítač a nastavuje se to zase automaticky. Tady máte samozřejmě tu vašu kasu, takže tady prodáváte lístky, tak jak předtím, takový zajímavý zvuk. Ještě co já se chci podívat, je tady samozřejmě čeština. A čeština, ale nejde nějakým způsobem teda přepnout. OK. Nejde přepnout. Když tady mám Deutsch nebo English. Ne, tak nejde přepnout. OK, tak to jsem teda nevěděl. Ale máme tady francouzštinu, češtinu, němčinu a angličtinu a bohužel teda nejde přepnout, protože tenhle systém, nebo tady ta kasa je i v krozvejích a tak dále, kde si krásně tady můžete přepnout právě jazyk do češtiny. To je výhoda těch IVek, že máte tady i češtinu. No nic, já už to teda nebudu zdržovat, takže my jsme krásně dojeli na konečnou, už asi před 2 minutami, než jsem začal kecat, a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže já vám moc děkuju za sledování tohohle videa, doufám, že se vám tohle líbilo, pokud ano, zanechte like, pokud ne, tak mě napište do komentářů proč. A já už jsem teda dojel z dovolené, takže teďka zase budou vycházet videa tak jako dřív. A v nějakým příštím videu jsem přemýšlel, že bych udělal i unboxing na můj nový telefon, který budu mít a na který budu natáčet i nějaký content, co se týče třeba mýho auta. Trošku to plánuju jako víc rozšířit ty videa, takže budou videa s mým osobákem, s Oktávkou, budou videa možná i když budu jezdit na nějaký dny otevření dveří do nějakých dopravních podniků, to mě taky napadlo, že bych z toho mohl dělat nějaký videa. Takže chtěl bych to trošku rozšířit, to moje portfolio těch videí, a právě jsem si objednal nový telefon, jaký, tak to se dozvíte samozřejmě, to se dozvíte v nějakým tom dalším videu, kde bych mohl udělat unboxing, jenom taková nápověda, je to telefon, který vyšel před pár dnama. No nic, tak už to nebudu dále teda protahovat, děkuju za sledování, já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.